Dobrá odpoledne, dámy a pánové. Nacházíme se na Zošiana Vericha na Umělé Drávě a nyní si to předvedeme pár kousků. Za první bych chtěl upozornit. V žádném případě nikde nenaprobujte tyto situace. Jsou to nacvičené kaskadérské kousky. Takže nyní bude hlavním tady pracujícím hlavní sáskař Petr Dirčík, který se párka zatočí a zkouší kopnout. Se do toho pustíme. Takže. Tída? Dobrá to, tak jenom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 13, boj. Tak to je vše, dámy a pánové, doufám, že se vám to líbilo.